Jo, takhle, já jsem ten kanon. Aha, tak zkusíme takhle. Trefíme něco? Ne? Aha, seriózně to není vůbec jednoduchý. Tak teď. Tak letíš, kam doletí, trefí něco? Ježíš, já Tak, pokus číslo 2. Teďka, teď to vyjde, teď to 100% vyjde. Jo, jo, yes, pojď trefeš jedno. 2 jednou ranou, no, nádhera. Nádhera, takhle jsem si to přesně představoval.